Pane Profou, jsme v Rudinském muzeu ve velkém sále a připravuje se první jarní ples Beachbandu Chrudim v pořadí první. Takže co nás dneska čeká? Ano, je to skutečně tak. Chystáme tady poslední konečné přípravy před začátkem prvního jarního plesu Big Bandu Chrudim, na který se všichni těšíme. Čeká nás ples, který bude plný taneční muziky, swingové, jazzové, ale i dechovek, klasických tanců, latinskoamerických tanců. Takže myslím, že všichni, kteří dnes přijdou, tak si přijdou na své. Kolik kapel tady bude? My nebudete sami jako Big Band? Nebudeme sami, protože ten celý ples utáhnout v jednom orchestru, to je velmi náročný úkol, takže jsme si ještě pozvali kamarády, kapelu, bylo nás 5 a samozřejmě se budeme s ní jako Big Band Chrudim tady na pódiu střídat. Co Big Band ještě čeká minimálně do prvního pololetí? Asi nejdůležitější akce, která nás čeká, na kterou se teď vlastně nejvíc při zkouškách připravujeme, bude jarní koncert, který máme 30. května v divadle Karla Pipicha. Naším hostem bude frontman kapely Činasky Michal Malátný, který ovšem nepřipravil tentokrát repertoár, jak jsme od něj zvyklí, populární, ale bude s námi zpívat klasické swingové pecky, což je velmi zajímavé. My jsme ho už v téhleté poloze slyšeli a myslím, že i na tento koncert se mají posluchači na co těšit.